Velké téma mezilidské vztahy a, a, a milostné vztahy a tak dále. Jak funguje Tinder v dnešní době hmm, v tomhle stům? To, co já mám proti Tinderu, je ta nedůstojnost. Já, fakt mě dělá někde hluboko bytostně špatně, když vidím někoho, jak tím prstem jenom jako... jako za, mě to přijde, jak zahazuje ty lidi. Jo? Hmm, nebo, hmm. nebo jako to, A teď na základě Jenom to, jak se, jak se tváří nebo co, teď, to, je, to je tak nedůstojný k lidem a k té plnosti a hloubce lidí, že já to nějak nedokážu přijmout. Mm -hmm. jo, že, já když jsem se takhle jako velmi velmi škaredě vyjádřil k Tinderu z tohoto důvodu, eh, tak se ozvala mě spousta lidí, já, já tak mám takový spíš fanoušky, kteří jako občas reagují jako fandím ti tome. Jo. Tak na tohle i myslím ti fanoušci zareagovali jako a ty si to nedokážeš představit. Ty si nedokážeš představit, co je to za bezmoc, když my, my, já, žena, já, muž, nedokážu nikoho najít a nikdo v okolí není, a mám práci, která mě izoluje. Mám nevím co, prostě nedostanu se do té společnosti. Tak tohle je ta zkratka. Ale možná tenhle člověk s tím nezachází tak nedůstojně. Mm -hmm. Mě vadí na té aplikaci, že vlastně vybízí k tomuhle způsobu, k mm. tomuhle jako nějakému tržnímu, jak prostě nějaký produkty. E, s tím se nedokážu stotožnit a, a radši budu hledat tisíc jiných cest, jak se seznámit, než, než to. No tak já jsem také odpůrce. Achej, tak... mm -hmm. okay, okay. achej. A ještě mám tady jednu věc. Týkající se tady jaksi vztahů a seznamování. No. Na sociální síti TREC se. Ano. Já tady vytahuji často na hosty teď témata, co se řeší na TREC. To, to určitě je určitě zajímavé, protože každý den se tam řeší jako nový téma. A jedno z témat, který se řešilo, tak je bodycount. A to. No. Ta otázka vlastně zněla: Ovlivňuje body count to, jaký člověk je? No. Je to nějaká jeho stránka, ta, to, ta, to sexuální chování, nebo tahle, jako to není malá stránka člověka, ta sexualita? Takže nevím, jestli body count ovlivňuje, ale to, jak se chová sexuálně, reflektuje jeho. A reflektuje možná nějaké zranění, o kterých neví. A nebo o nich ví, a tohle je nejlepší způsob, jak si to nějak kompenzovat, to mm -hmm. zranění. Mm -hmm ale to už jsou moje psychologické jako, myšlenky. Eh. Počkej, takže znamená to, jako čistě jednoduše, že vysoký body count znamená, že člověk jako si tím něco kompenzuje? No, myslím si, že to je minimálně indicie se tím zabývat, nebo nějaká jako stopa. Mm -hmm. Minim, jako reflektuje to něco z jeho života a něco z jeho osobnosti. Možná, ale vždycky se dostaneme k něčemu s čím to souvisí a není to zrovna hezký. Mm -hmm. e, možná to souvisí s identitou, není to o nějakém traumatu, ale souvisí to s tím, že ta identita furt se nedařila nějak chytit a tak jako si ji zkouším najít, aspoň sexuálně. Jo? Mm -hmm. Může to souviset e, e, se závislostí, která ale taky je o nějaké díře, jak už jsme na to narazili, jo? Tam jako těch hypotéz by bylo víc. Nicméně nejsem určitě za, že by se měl někdo odsoudit na základě nějakého čísla. Mm -hmm. Což myslím k tomu míří. No, ty, ta diskuze, ty diskuze byly ve stylu, že kluk napsal já by jsem nikdy nechtěl holku, co tak. má vyšší bodycount jak 10. Prostě. A pak přišla nějaká holka a řekla, já bych zase nechtěla kluka, co má nižší jak tady aha, a tak dále. Aha. A, a, a mě ta debata přišla zajímavá v tom, že hm, Vlastně ty to říkáš správně, to číslo určitě má nějakou vypovídající hodnotu o něčem, ano, ano. ale ty závěry, které v těch diskuzích ti lidé dělali, tak mi přišly úsměvní. Rozumím, rozumím. A mě to ještě teď, jak jsi to popsal, tak mě to naštvalo ještě z jiného hlediska. Naštvalo vlastně? tě to. E, jo, jo ne, nevypadáš jo. naštvaně, musím No, dělat. to já jsem zvyklý <laughs> nevypadat, ale eh, eh, to, to je profesionalita, ale. Eh, eh, Naštvalo mě to z toho, že jako kdyby možná nějaký mýtus, třeba na ně, jsme na něho teď narazili a já se ho pokusím trošku nabourat, je, že vlastně ty, když se s někým seznámíš, jak oni to jako říkali, teda tyhle lidi, nechodil bych z holkou nebo nešel bych do vztahu s někým, kdo má tento bodykan, protože to něco znamená, mm -hmm. eh, tak jako kdyby v té chvíli, kdy do toho vstupuješ, do toho vztahu, tak už by to měl být teda hotový člověk pro tebe. Hmm. Ale hmm. to není pravda, nebo já to tak nemůžu brát. Vy, si, vy spolu budete zrát, vy spolu se budete učit to, to vztahovost zase jako v, pro vás dva. A je úplně jako, já nemůžu tam mít, jako možná ta holka to myslela tak, že ten kluk je neskušený, když nebude mít aspoň nějaký body count ten kluk to se myslel, že nějaká moc asi teda promiskuitní, divoká, jo, nedůvěřivá, ale možná, aby se dostali k sobě, tak se spolu musí naučit nějaký kompetence a tu důvěru a usazenost, mm -hmm. závazek. Mm -hmm. Je to, um, možná, že si navzájem mají co nabídnout. No právě. Na dva, co? No právě. Jako. No, ale nejenže že nabídnout, a Zapadnou do sebe, jo, v nějakým smyslu, ale ať už to jsou jakýkoliv dva, tak ty nedostáváš do toho vztahu hotového člověka. On má zkušenosti z jiných vztahů. Mm -hmm. Ten váš vztah bude unikátní a vy oba se musíte naučit ten váš vztah. Mm -hmm. Jo, je to srozumitelné. Mm -hmm, mm -hmm. Jakože ty nemáš čekat na hotového člověka, který je k tobě. Ale mně toto, toto přijde trošku, že. Uh... Já nechci tady dělat ty generační jakoby, jaksi, um, závěry velký, Ale že to nějak souvisí souvisí s možná se zkušenostmi. Protože čím je člověk mladší, tak tím mi přijde, že má jako velice precizní požadavky na to, jak má vypadat, uh, jak, jaký má být ten partner, ten protějšek, velice striktní. A, a přijde mi, že čím je člověk starší a už má nějaký ty vztahy za sebou, takže ví, že prostě no, to nejde no, dát do exlovské no, tabulky. No. A, a, že v zásadě ta, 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 chemie tak je nevypočítatelná a vždycky dopadne nějak jako až na místě v uvozovkách. No, no, jako že, že nikdo Nikdo není uh, perfektně připravený na ty překážky, které přijdou. Žádný vztah nečeká, že přijde Covid. Žádný vztah nečeká, že přijde já nevím potrat. Jo? Hmm. To, to nevíš, nečekáš. Ty společně musíš se naučit ten způsob, jakým, jakým to ten vztah přežije nebo integruje a tak. A, ale jo, jako asi jo, prostě, a já to tak nemyslím to, že je to špatně, že, že 15 letý kluk, já jsem třeba ve 13, ve 14, vehementně všem svým starším, to bylo v oddíle, tak to byli vedoucí, jako tvrdil, že já budu mít děti ve 20 letech. Okay. Jo, a oni se smáli. Jo. A, ale, ale tak jo, tak 13 letý pohled na věc. Mm -hmm. no, tak prostě si chtěl tvořit dřív než ostatní. No, já jsem, tak. spíš, já jsem spíš viděl ten vzor v našich a myslel jsem si, že je to hrozně fajn. Já, já, naši, naši, mě měli brzo, tak prostě já budu stejný jak naši. Což je jako ta, ta dětskost v tom, jako jo? že ta, jak, jako si bereme ten příklad a oni to měli nejlíp, no a já dozraju a zjistím, že vlastně to chci jinak. Jo? A to bylo ještě před, před fází vývoje identity. Kde tam vlastně přichází jako ke korekci toho um, nekritického přejímání těch hodnot. Mm -hmm. jo, takže naši to měli suprově. Ne, já v 18 si to můžu přebrat a rozhodnout se, jak to chci já. Jo. Tak mm -hmm. to jsme trošku se vrátili. Ale, to, ale taky se stane někdy, že toto člověk neudělá a potom je jaksi v zátahu těch svých rodičů, i když už dávno být nemá. Že? Přesně tak, to je takové jako nekriticky. Teď se si nespomenu, to už je snad. 12 let na ten předmět vývojové psychologie, kdy, kdy to je taky docela problém, jako vlastně ta nekriticky přijatá identita, kterou mě vytvořil někdo jiný. Jo. Tak prostě já, já budu mít stejnou identitu jako můj rodič, to mm -hmm. to nebude fungovat. Mm -hmm. a na Instagramu jsem měl ještě otázku, co se týče vztahu. Jaký je tvůj názor na polyamory a nevěru a rozchody? Mm -hmm. Takhle dohromady tři slova. Tak to, to jsou samostatně velký slova. Ehm, e, tak, e, tak ty rozchody by asi, když to vezmu odzadu, jo, tak ty rozchody by asi chtěli specifikovat, protože e, rozchody jsou jako smrt. Jaký názor mám na smrt? No tak patří k tomu vztahu. Mm -hmm. e, samoz... Nebo vlastně nevím, jak to bylo myšleno. Teď jsem něco začal plácat. <laughs> A... Rozchody, asi jako uh, předpokládám, že na rozchodech je nejtěžší to, co se děje po tom rozchodu, ne? To, to je to, co lidi zajímá, jak zvládnout rozchod a jak se popasovat s rozchodem a, a jak Hele, přežít rozchod. Myslím si, že to, to, co lidi dost blokuje, je vůbec ten akt, ten akt toho odmítnutí nebo toho ne, jo? jako ten první akt toho opuštění že ten je dost destabilizující pro některý a zúzkostňuje je a, a vlastně čelit tomu, že my dva už v té první minutě, že my dva spolu už nebudeme pokračovat, takže to je velký strašák, mm -hmm. ale možná je to strašák, protože to je jako časově to nejbližší, to musí nastat jo? a pak nevidíme, co všechno bude následovat. Ale jako jo, dostávám spoustu, spoustu zpráv týkajících se toho, co mám udělat, abych už se přestal trápit, mm -hmm. jo? Tak to je velký téma. Taky bude vycházet jeden podcast, který, kde jsem byl jako host jenom, vlastně bude o rozchodech. Jo. Aha. Takže to tak můžu někoho odkázat. Na to. Ale eh, eh, eh. tak nechme rozchody rozchodama a pojďme na tu první část otázky. Depředem. A to je, jaký je tvůj názor na polyamory a nevěru, hmm. což jsou věci, které spolu vlastně možná trošku souvisejí, možná ne? Uh, uh, uh. Eh, jako záleží, nebo myslím si, že když už je to uchopený jako polyamorie, tak o tom nepřemýšlí, jako o nevěře. Mm -hmm. A eh, takže vlastně jako z nějakého dogmatického pohledu vlastně jako jo, to souvisí, ale když ono dost záleží na tom, jak se člověk ty věci uchopí sám pro sebe. Jo? Že když sám pro sebe si se přesvědčí, že to, co udělal, nebyla vražda, ale že to byl výkon spravedlnosti, tak to nebude vražda pro něj. Mm -hmm. Jež to tak jako je dost o nás, teda. Ale ta poli no, tak eh, já bych to nerad asi eh, paušalizoval. Já bych, já bych potřeboval znát ty příběhy, který zatím jsou, a znát trošku eh, jako tu motivaci, která k tomu vedla, protože. Eh, hm, Vede mě to k nějakým závěrům o tom vyhnout se závazku. Mm -hmm. Vede mě to k nějaké hypotéze o nezralosti, která teprve se bude vyvíjet. Jo? Nějaká vztahová, vlastně to hledání toho, co já vztahově potřebuju a tak, tak si zkusím toto, zkusím si toto. Ale nerad bych to takhle házel, protože eh, protože by to spíš bylo na takové proskoumání. Nemyslím si, nebo... Ne, ne, neuchopuju to tak jako jiné věci, tak třeba uchopuju, ale neuchopuju tak, že bych tam viděl nějaký, nějakou zákonitost s něčím, mm -hmm. o které bych si troufl mluvit, což třeba jinde, jo, třeba s tím stresem, jo, mm -hmm. tak tam nějak to mám uchopený a tisíce jdou tisíce případ člověka a furce to jako furt to tam je, jo. A mě přijde zajímavý na tom danstom, co jsem tak vypozoroval i z pohledu, jako když jsem se ptal hostů, jo, a pěkně na tom, je to pěkný příklad třeba paní Danuše Nerudové. Mm -hmm. a přijde mi, že lidé 40+, plus, tak v nějaké míře jsou ochotní tolerovat nevěru, ale je pro ně neakceptovatelné tolerovat nějakou tady formu Polyamory. A lidé kolem 20 to mají přesně naopak. Ti jako jsou ochotní mít nějakou Polyamory nebo nějak s partnerem nějakou dohodu, ale odmítají jako nevěru a to je pro ně totální stopka. Což mě přijde jako zajímavý, generační střed. A, a bylo to zajímavé, když tady byla paní Danušina Rudová, tak dostala tyto dvě otázky po sobě. A ona má svůj marketing založený na mladých lidech. A ona spoustu hmm. lidí zklamala, protože ona přesně toto řekla. Ona řekla, polyamorie je něco, co si vůbec nedokážu představit, ale nevěru by jsem dokázal jako manželovi odpustit. Aha. Ja, tak mně to přijde zajímavý, takový tak jako zajímavý generační téma. Ty jsi to bral i politicky marketingově. Jo? Jako... To, to teď, vkla... Říkám ten příběh zajímavý, <laughs> jako, <laughs> a, který se tady v tomto stál. A tam mě to ještě, ještě utvrdilo, že na tom něco bude? Hele, ta nevěra, myslím si, že jo. že Jak to říkáš, že to může být tak, jakože mm, e, procentuálně by to možná sedlo, že jako ten názor se takhle hmm. proměnil, nebo že takhle k tomu přistupu. Myslím si, že to hodně souvisí s tím, že ti čtyřicátníci plus, nebo nevím, jestli to takhle přímo uchopit. Jako nechcem přes, přes ty čtyřicátníky. bavíme jo? se o průměrech. Prostě. No, e, tak e, takže vlastně jsou si plně vědomi, kolik je stál ten vztah už sil. Hmm. Jsou si plně vědomi všech krizí, které ustály. Jsou si pl, podle mě plně vědomi i svých stinných momentů, kdy třeba, nevím, něčem zaváhali nebo tak. A myslím si, že tam je větší odhodlání s ohledem na tu investici jo, a s ohledem na to, že tam jsou třeba děti a tak. Tak je vlastně větší odhodlání překlenovat tady takovéhle díry nebo propasti, které tam vznikly, nebo zranění. Protože ono to bez toho nepůjde když nepřijde nevěra, tak přijde něco jiného, nějaká jiná zrada třeba. Myslíš, že roční vztah člověk prožívá jinak, jak desetiletý vztah? V té terapii se to pozná, jsou jako nějaký zvířátko, ono čeká, na koho se může pověsit. Co se děje v mozku lidem, co skrovují takhle na TikToku? Může si kompenzovat to, co se nepovedlo v tom životě. Nějaký ty výzkumy to jednoznačně dokládají. No, trošku mě mrazí. Co znamená v skutečnosti ten takzvaný dead issue? To je, myslím, velký problém. Tak nebylo to moc ostrý. Uh, docela jo. 아 <laughs> ㅋ